Dobrý den. Dneska si ukážeme, jak si zapnout pasporty, které vy máte u sebe v projektu. Každá obec to může mít trošku jiné a my si ukážeme, jak ty pasporty najít, jak si je vyvolat k nějakému dialogu a teda zjistit, jaké pasporty na obci vůbec máme v evidenci. Když se posunu takhle na levou stranu, tak tady mám ovládací část programu MISIS, kde je téma, území, pasporty. Tak nám jde teďka o ty pasporty. Základní nastavení MISISu je tady, kde je zapleto téma, kde máte všechny mapy, které používáte dennodenně. Pak máte území, které je k vám, kde máte ty mapy připojeny, a tady máte pasporty. A v pasportech se můžete kouknout, jaké pasporty, každá obec to může mít trošku jinak. Tady je teda pasport hřbitova, pasport komunikací a pasport veřejného osvětlení. Zase, když chceme rozklikávat jednotlivé třeba komunikace, tak je dobré si rozkliknout to plus a kouknout, co všechno tam máme. Když chceme něco zapnout, tak zapneme jednotlivou část a ta část se nám zapne tady do grafiky a přibydou nám tady ikonky, které slouží k ovládání toho pasportu. Tak, to by pro teď stačilo, tak ještě jednou si to ukážeme. Takhle budete mít zaplý MISIS, bez těch pasportů, protože ty se neevidují na začátku, když pouštíte MISIS. Takhle uvidíte svůj MISIS před sebou. Chci si najít pasporty, kouknu na levou stranu, tady mám záložku pasporty a tady vidím veškeré pasporty, které tady mám. Chci vidět komunikace, rozkliknu si komunikace, chci vidět vozovky, zapnu si vozovky. No a tak postupujete dál. Kdybyste chtěli vidět vodorovné dopravní značení, tak se vám zobrazí vodorovné dopravní značení, které máte tady k tomu jednotlivé možnosti dialogu s tím pasportem a tady máte pro komunikace možnosti dialogu. Vždycky první ikonka za vás se zobrazí pasport, kde jsou další věci, které si ukážeme v dalším videu. Děkuji.